Bývalé jesle na ulici Francouzské na sídlišti Sever jsou prázdné. V objektu, kde sídlila pobočka knihovny pro dětské čtenáře, klub Kamarád a mateřské centrum Klokan, se začne stavět. Výsledkem rekonstrukce bude na konci letošního roku komunitní centrum, kam se vrátí všechny původní instituce a navíc zde najde místo denní stacionář Kopretina. V průběhu jarních prázdnin se nejdříve vyprázdnily prostory po Klokánkovi. Mateřské centrum v objektu strávilo téměř 20 let. Náhradní prostory pro maminky s dětmi bylo vyčleněno výdelně domů s pečovatelskou službou na ulici České. Stejně dlouho v přízemí sídl klub Kamarád. Ten bude nyní zhruba půl roku fungovat v náhradních prostorách základní školy 17. listopadu. Do prvního patra si děti chodili půjčovat knížky. Bylo jich tu téměř 10 tisíc a knihovnicím s jejich přesunem museli pomoci pracovníci Slumeka. Knížky budou na svůj návrat do nových prostor čekat v centrálním skladu v kulturním domě. Rekonstrukce objektu přijde na zhruba 33 milionů korun, z toho 53% zaplatí evropská dotace. Dojde ke komplexní rekonstrukci objektu a přilehlých ploch, ke změně dispozice objektu a pořízení nových interiérů. Samotné stavební práce by po dokončení výběrového řízení mohly začít v jarních měsících.